Po celý rok je pro vás připraven plán akcí, kde s náma můžete vyrazit kajtovat. Ať už je to spolu jde za větrem nebo na nějaký kajtkurs, všechno najdete na našich stránkách v kalendáři. Google kalendář můžete sdílet. Můžete sdílet jednotlivou akci nebo můžete sdílet celý kalendář a vždycky budete mít přehled, kam vyrazit za větrem. V nejbližším termínu je třeba Rujána nebo Sardinie. A na konci tohoto videa budete mít veškeré odkazy na kite tripy a na ten kalendář, o kterým tady mluvím. A pokud řešíte otázku, kde nebo jaký kite si koupit, připravili jsme pro vás balíčky s 50% slevou. Ať už je to kite kurz nebo celý kite, board a trapez, i tohle to jsou balíčky, které jsou v kompletu pro vás připravené. Pokud chcete udělat někomu radost, třeba vašim kamarádům, známým, nebo i sami sobě drobností, tak připravili jsme pro vás kite vůně do auta, které jsou z mahagonového dřeva a můžete je objednat na odkaze také pod videem. My se každopádně nevidíme naposledy, určitě se potkáme na nějakém kite tripu, na nějaké akci, kdy si společně zajízdíme. Tak se mějte zatím a čau.